Já vám přeju hezký poslední večer v tomto roce. To je zase pěkný Silvestr, Silvestrovský. Říkáš něco? Jo. A prosím, co tady je špatně slyšet? Abys aspoň tu půl hodinku, když si večer chci přečíst noviny, držela film. Jazyk za zuby, nech mě domluví. Na to mlčení si u nás přeborník, ty. Já celý den sedím v kanceláři nebo jsem s kapelou a když si konečně chci se svým mužem popovídat, jo, tak ty... Ale můžeš si se mnou popovídat. Máme před sebou celý večer, ne tu půl hodinu právě, když tu noviny. Kromě toho, člověk má mluvit, když má nějakou myšlenku, když ho něco chytrýho napadne, nebo když se to... To ty bys nemohl promluvit do nejdelší smrti. Aha. A jak mě má něco kloudného napadnout vedle něčeho takového. Boženko, vrát mi ty noviny. Nevrátím. Boženko, vrát mi ty noviny. Pojď si hezky se svou Boženkou povídat. Až mi vrátíš ty noviny. Nevrátím. Já se s tebe zblázním. To bude zas pěkný večer, tohleto. No tak prosím, čekám. No co? No chtěla jsi se mnou povídat, tak povídej. Ale prosím, to nebuď směšné. Tak já jsem směšný. Čtu si noviny, chceš si povídat. Já noviny odložím, tedy ty smě. Čmajzla, že ano? A zase jsem tohle, tak prosím, řekni mi, co mám dělat. Nám... Nic! Žený pozvou svoji ženu na Silvestra do světel neonu, jo, do světel velkoměstami. My tady dřepíme při čtyřicítce při ovocným vermutu. Buď to zdravě, to ovoce. Sobče! Lidi v baráku chtějí užít v klidu Silvestra, ty tady sobče. No, tak to jsi celý ty, vždycky myslíš na cizí a na druhý, ale ne na mě, ale já vím proč. Proč? Já to vím. Protože ty mě nemáš už rád. Ale Boženko, prosím tě. Kdyby jsi mě měl totiž opravdu rád, tak když jsme se brali, tak jsi si vzal někoho úplně jinýho. Je. No to je... Pane Bože, ten klasik, já už nevím, jak se jmenoval, já moc klasicí neznám. Ten klasik měl pravdu. On řekl, abys mohl vést manželi s manželkou dialog. Musíš si nejdřív uspořádat myšlenky v hlavě, pak s ní chvilku pohovořit a pak si den dát hlavu do pořádku zase. Já tyhle tvý ducha plnosti přímo nesnáším. Mohla jsi říct někoho hloupějšího? To jsem měla. No. Jenomže já jsem někoho hloupějšího už nenašla. Božka! Ty mě uražil, ty mě vyloženě nutíš, abych říkala takovýhle nesmysl. No, on se to uznáš. Pane Borte, podívej se, co pak my bychom nemohli strávit takový příjemný dnešní večer. Já nevím, vlastně, který myslíš. No dnešní večer. No, co myslíš, že je dneska za den? Ty jsi zapomněl? No? No, proč bych zapomněl, je Silvestra, no je to den jako každý jiný. No, to jo. No. A taky konec mezi? Konec mezi náma. To je jediné, co ty myslíš.